Dobrý den, moje jméno je Jiří Šternwald a nyní vám představím svou semestrální práci z předmětu multimediální a grafické aplikace. Jako artefakt jsem si zvolil vozidlo Audi Quattro S1, se kterým se jezdilo rally převážně v 80. letech 20. století. K retuši jsem využil program GIMP. Nejprve jsem všechny fotky ořízl. Následně pomocí filtru dodělal stíny a kreslícím nástrojem stopy kol na cestě a kouř z výfuku. K vektorizaci jsem použil nástroj Inkscape. Nejprve jsem artefakt ořízl v GIMPu. K vektorizaci karosérie jsem využil metodu obtahem a menší části jako kola překryvem. Vpravo je vidět výsledek vektorizace metodou Autotrace. Nejdéle mi zabralo modelování v programu Blender, kde jsem i narážel na technické problémy jako padání a nedostatek výkonu. Práci jsem si usnadnil použitím mirror modifikátoru a dobrou referencí. Zde je výsledný render s vloženou postavou. Děkuji za pozornost.